Ahoj, berušky! Aby jsme pořád jenom nevyráběli z papíru, připravili jsme si pro vás pokus. K tomu budeme potřebovat ocet, poproste maminky, jedno vajíčko a hrneček, skleničku. Ocet nalejeme do skleničky nebo do hrnečku. A vajíčko tam opatrně ponoříme. A už jen budeme čekat, co se stane. Když necháte vajíčko celou noc, tak zítra bude překvapení. Výsledek nám natočte na video. Papa, berušky, máme vás rádi.